Jste překvapeni? Neměli byste být. Ahoj, ahoj, vítám vás opět po 9 měsících a něco u Biathlon Manie. Pozor! Máme tu Xmas Elves, kteří mají svoje, řekněme, ten event. Máme dekoratéra, cukráře a dřevorubce, tak třeba dřevorubec půjde do Santovy dílny. Továrna čokoládu, tak tam podešleme cukráře. Samozřejmě, když se k tomu nehodí úplně, tak to možná jsem je měl prohodit tyhle ty dva, tak se jim prodlouží čas, ale to není to hlavní. To hlavní je, že za tu dobu Biathlon Mania prošla trošku změnami a hlavně já jsem to celou dobu prakticky nehrál. Hrál jsem to asi jenom chvilku a vždycky a skončili jsme na 12. levelu plus minus, takže tady nedošlo k nějak k velkým změnám. Ale tím, že jsem se vrátil k Tennis Manii, super. S tím, že jsem se vlastně dostal k Tennis Manii, tak se mi vrátila touha natáčet Biathlon Manii. Nebo já ne, že bych ji neměl tu touhu, ale měl jsem i důvod. A protože teďka mám takové zimní období, kdy natáčím vlastně hry se zimní tématikou. Teďka ten týden od 24. do 31. se dočkáte. Teďka už jste se dočkali pár videí zimních, dočkáte se jenom zimních videí, žádné normální série nebudou. Tak jsem si řekl, že bych se k té Biathlon Manii mohl vrátit, dáme si trénink na informační tabuli, vážně nechci. A mám traťový bod, že bych si zvýšil. Tady si, novinka je tady Pyeongchang, protože tato trať bude na olympijských hrách. Bychom si mohli zatrénovat, máme jeden bod na trénink. V Chanty-Mansijsku, Oberhofu, your best track. Fajn, tak si přidáme. Zlepšíme střelbu prostě v Chanty-Mansijsku. Máme dvě bonusové, nebo 8 karet, 2 bonusové body a mohli bychom někoho vyzvat. M. Manažer, Richard Rissa, Pavel Beneš. Jo, tohle z toho určitě porazím. Dobře, tak asi ne. já opravdu oproti ostatním nejsem moc dobrý. Na druhou stranu chyby dělají všichni, takže já jdu do toho prostě. Rumpelring. Hlavně si musím zapálit, že musím kliknout. Tak. Mě jediné, co potřebuji, je udržet to vlastně v té ideální hladině, že? Teď mi ujede. Trošku, já se tady musím pohlídat kontrol, až potom na to vylepšení. Počkat. Teď jak se to... To není kontrolem. Já už jsem to zapomněl. Ale mám výborný tep. Chci trefit středy terče. Střelnici je pouštěna zhruba ve stejné době. Enter! Jej. Kvůli tomu jsem to prohrál. Ale je to taky kvůli tomu, že jsem tak dlouho nehrál. Mám dost peněz na to, abych si vylepšil své ability? Určitě. Necháme trénovat. Tady máme obchůdek, kde si koupíme lepší vybavení. Přemýšlím, které.
vylepšíme. Ty Z98 tisíc puška, tak to bych bral. Tak zkusíme Winner Top. Něčem je horší, takže bych ho mohl porazit. Vidíte reklamu na Tennis Money. Pojedeme v Soči. To je moc dobré, že pojedeme v Soči. Soči je oblíbená letní destinace Rusů a olympijská trať. Z před 2 let. Pojď. Za chvilku se mi ustálí tep, takže by to mělo být OK úplně. Ta trať je hodně těžká. Winner top. Já pomalu dojíždím. Výborný tep, výborně. Trefa. Těsná trefa, to bylo kalibrové. Zase kalibrovka a uvedla. On už je v cíli, ne? Kdybych to trefil, tak by ta kalibrovka absolutně nevadila. To snad není možné, já furt prohrávám. Tak zkusíme někoho jiného. A tak tady bych, sice nejsem na tom ideálně, ale nějakou šanci tady vidím. Skvělý start. To je dobře, že mám skvělý start. Rumpelring, já netuším, jak se to má správně číst. Nejsem Němec. Na Němec je trati proti Němci, to není úplně ideální. Ten je jedna z těch rychlejších tratí. Marka mám před sebou zhruba 1,5 sekundy. Mám dobrý tep. Jsou kalibrovka. Ale střílím hezky v tempu, i když to jsou kalibrové rány. Všechno vybílené. Toho nedoženu ani tak. Použiju kartu a stejně ho nedoženu. To jsem střílel výborně. Kombinéza vylepšená. Soutěž pro kluby v klubu, nejsem potřebuji úroveň vyšší. Zajímalo by mě, že tady se dalo sbírat, ne? Asi ne. Světový pohár, no tak to nic. Zkusíme... Můžu vyzkoušet každého, kdo je tady. No to bych mohl porazit. Uvidíme. Začátek mám rozhodně lepší než můj soupeř, který je lepší jen v jedné atributě oproti mě, jinak jsem lepší já. Což je rozhodně pozitivum. Ale musím říct, že mě ta biatlonmanie ani tolik nebaví, jako třeba ta tenismanie. Zajímalo by mě, jaká je skijumpmanie, to se dozvíme taky, protože já ji mám opravdu v plánu, teď, někdy, by mohla být. Ale nebudu předbíhat. A stejně vám nebudu ani spoilovat nic. Výborný tep. Super, zkusíme ještě jeden náboj. Výborně. Richard trefil jen jednu. Je blízko, ale já to vyhraju. Akorát si vypotřebávám zbytečně možná karty. Konečně jsem vyhrál. Trénink hotov. Peníze můžeme použít na trénink
Střelby vleže. Dva investujeme do toho, abychom mohli začít trénovat další. Zase. Tak. Trošku jsme natrénovali dopředu. Můžu si vylepšit třeba kombinézu zase. Když si nemůžu žádnou lepší koupit, protože mě to stojí gemy, které nemám prakticky. Tak to zkusíme takhle. Frank Stibby. Fajn, tak ten asi ne. Geza Geza. No! Můžu to zkusit, ale je lepší o něco. Antoine Beziat. To porazím určitě. Antoine, těš se. Pojďme na to. Podívejte se, už teď je vidět, že jsem lepší. Těch 9 měsíců sice je poznat, ale hej, jako mohlo to dopadnout o dost hůř. Světový pohár jsem jen tak mimochodem zase rozjel. Právě po těch 9 měsících se, jak když jsem natáčel video, že to, že světový pohár vlastně končí, tak abyste měli druhý díl Biathlonmanie, o Biathlonmanie záleží, jak to čtete, tak že teď v podstatě je těsně po začátku třetí podnik, čtvrtý podnik už asi. Ale co, když já to natáčím, tak probíhá právě třetí podnik ve Novém Městě na Moravě. Což je v Česku ještě, proto mi to přijde takové více dobré, lepší, důležitější. Vás to vlastně tak jako navnadit. Konečně jsem vyhrál. Dáme si ještě střelbu. Vylepšíme si nejdřív výdrž. A jdeme si trošku zastřílet jako ostrostřelec. V Estersundu tak tady jsou celé terče. Pojďme. Mám 32 nábojů na určitý počet sestřelení. A samozřejmě čím víc to střílím rychleji, tím mám kombo větší. Tak to nedopadlo úplně ideálně. Asi si ani Tak, nebylo to dobré. Nebylo to dobré. Omlouvat mě může jedině to, že mám novou myš a že vlastně absolutně jsem zapomněl, jak se to ovládá a že tam jsem se přepočítal. Lukáš Cahel. Fajn. Tak to asi nic, zkusíme Václav Tobek. To bych mohl porazit. Trondheim. Je zajímavé, že spousta těch areálů je v Norsku. Já vím, že Norové jsou specialisty na zimní sporty, jo, ale že tady vidíte, Holmenkollen tam, kde je z Norska, Trondheim, ještě něco je tady myslím z Norska, samozřejmě z Ruska, Soči a Chanty-Mansijsk. Česká Nové Město na Moravě tady myslím je. Jistý si, ale opravdu nejsem. Pojď. Trondheim je specifický v tom, že před střelnicí je obrovské klesání. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Tak měl bych dojet před Václavem, i když to bude ještě souboj. Doufám, že nedostane ten boost. Ne, nedostane. I kdyby jo, tak tam budu dřív. Ten rozdíl mezi náma byl minimální, ale hej, povedlo se mi to, tak proč ne? Legendy, odkryl jsem si někoho Simon Furkat, ale není tady Martin Furkat, což mě trošku děsí. Samozřejmě tady není ani Gabriela Koukalová třeba. Koho mám vůbec? Z bronzových mám někoho? Ale to je Lukáš Kristejn, úplný mladíček, který... Jo, mám tady
Paulína Fialková, tak té mám 1/4 a to je všechno. Valašská Osbrlie, no nevím. Ale tam se jezdí tady taky. LL byl start. Tak to asi neporazím. Čekaj, to je za gemy. No, já se ještě mrknu. Jaká Verník? David Homolka. Já z nějakého důvodu hrozně rád závodím proti Čechům. Ski Jumpmania Penguins, to jsem zkoušel kdysi dávno. A nezaujalo mě to, ale nevím, možná obyčejná Ski Jumpmania bude lepší. Ale to je Brezno Osbrlie. To je tak strašný název. A tam je Paulína Fialková. Zajímavé. Taky zajímavé, že ten boost mají moji soupeři většinou přede mnou. Možná ten, který jede první, tak má boost a on má boost, protože řekněme si, to je rychlejší, i když já jsem ho skoro dohnal. Stále ho stahuju, teď se na něj stáhl 0,2 sekundy. Teď jen mě trošku utek, protože měl asi lepší boost. Máme vysoký tep, ale to úplně jedno. Sakra. Tak asi není. Už 2 rány mimo. 3, 4, 5. Využil jsem všechny 3 karty, všechny 3 dobíjení. Že já ho neporazím ani tak. Proč jsem to dělal? Co jsem si chtěl dokázat? Že umím prošustrovat 3 karty úplně zbytečně. Fajn, zkusíme Sebastiana. Nic proti tobě, Sebastiane, pokud se koukáš. To je jiný Sebastian. A pokud to nevyjde, tak se s vámi rozloučím. A pokud to vyjde, tak se s vámi rozloučím úplně stejně. To je hnusný ode mě, co? Jedeme dělat sochy. A ještě je špatný gramaticky. Ta trať Soči mi přijde opravdu těžká. Sebastian Višněvský. Pojďme. Sjeď to. Věď to pro změnu. Když se koukám na tu mapu, tak je to víceméně otočené poměrně. Můj vysoký tep zase. Ale to nevadí. Já s tím docela dobře dokážu střílet. Tak. Ještě jeden terč. Oh. Jeden. No, tak toho nedoženu už asi. 5 sekund, tak to fakt jako nedoženu. Kdybych to trefil, ten terč, tak bych vyhrál. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Prostě nemám dobré statistiky. Tak já doufám, že se vám další video z Biathlon Money, nebo Biathlon Money je líbilo, bylo to po delší době. Ale nemyslím si, že to bylo nějak špatné, jen se mi prostě moc nedaří. Všechno se otevírá do úrovně 15, hodně se to otevírá do úrovně 15. Tak jo, takže se zatím mějte a jako vždycky, ahoj.